Hezký den, moji kolegové, já jsem Petr Špetla z produkce Špedla Film a vítám vás v recenzi na editační konzoli Loopdeck Plus. Finskou společnost Loopdeck založil Miko který šel si jejich první editační konzolí Loopdeck na crowdfundingový server Indiegogo, kde vybrali neuvěřitelných 480% svůvodní částky a tato konzole byla zaměřena čistě jenom pro Adobe Lightroom. Stávající verze, která se jmenuje Loopdeck Plus, je už určena pro ostatní programy jako Capture One, pro Adobe After Effects, Final Cut, Adobe Premiere a další. Tuto editační konzoli si můžete koupit v obchodě Filmtechnika za příznivých 6590 korun, včetně DPH, s tím, že celá editační konzole je udělaná z plastu, ale zase díky tomu nemá příliš vysokou váhu, je naopak velmi lehká a je tak vhodná i pro cestování. A řekl bych, že právě pro cestovatele může být svým způsobem ideální, protože si sebou vezmete notebook, stáhnete si do něj fotky, připojíte si k tomu tuto editační konzoli a vlastně na notebooku máte kompletně zobrazení fotografie bez rozhraní programu a právě ten program ovládáte čistě jenom přes editační konzoli. Jak jsem říkal, celá ta konzole je uspůsobená Lightroomu s tím, že je velká asi řekněme jako běžná počítačová klávesnice. Najdete na ní veškeré ovládací prvky, které potřebujete pro ovládání Lightroomu. Máme tady, řekněme, nějaké kontrolery, midi kontrolery pro ovládání základních posuvníků, contrast, clarity, shadows, highlights, Vibrance, saturation. Pak tutaj tady máme posuvné voliče pro jednotlivé barvy od červené po růžovou pro hue, saturation a luma křivky. Pak se tu nachází běžné klávesové šipky, klávesy Ctrl, Alt, tabulátor, Pousta programovatelných tlačítek, tlačítka zpět, dopředu, screen mode, export a tak dále. Celá ta konzole je uspůsobená zejména pro program Adobe Lightroom. Na druhou stranu se s ní dá bez problému pracovat i v těch ostatních programech, pro které je také určená, jako právě Adobe Premiere, Capture One Pro a tak dále. V konzoli je integrovaný kabel USB, který má 1,4 m. I když je to rozvržení editační konzole pevně dané, tak vy si můžete změnit funkce všech ovládacích prvků dle potřeby, tak aby vám to vyhovovalo, skrze program od Lubdeku, který si můžete stáhnout zdarma. V případě, kdyby program přestal reagovat na editační konzoli, mohlo se stát, že komunikační aplikace od Loopdecku zamrzlá je potřeba ji restartovat. Nemusíte kvůli tomu restartovat celý počítač, v rámci Windows třeba stačí přejít do správce úloh a danou úlohu vypnout. Otočné kontrolery nemají žádnou vůli, příjemně se používají a můžete jich využívat i několik naraz, to znamená nemusíte třeba například ovládat pouze volič pro kontrast, ale zároveň můžete ovládat i expozici Clarity a další. U pevně daného rozvržení editační konzole vidím ještě jednu obrovskou výhodu, a to je zapojení svalové paměti. To znamená, vy si po čase ovládání zapamatujete, kde jsou jednotlivé ovládací prvky, a pak už se na tu editační konzoli nemusíte dívat, protože přesně víte, kde co je, a tím si zase šetříte spoustu času. Otevřel jsem si program Adobe Lightroom. S tím, jak jsem říkal, můžu si vypnout kompletně rozhraní toho programu, kliknu na Screen Mode a tím pádem bych mohl upravovat fotografii bez toho, aniž bych jsem se musel dívat na ovládací prvky. To znamená, jsem si chtěl upravit expozici, pouze si otočím s tím voličem, který je určený pro expozici a můžu si stáhnout highlighty. Nicméně, abyste viděli, jak to opravdu funguje, tak vlastně každý ten otočný volič, který jsem říkal, že je plastově, nemá žádný odpor, tak přesně odpovídá voliči v Lightroomu, jak si můžete všimnout, že se hýbe právě ta expozice. Jak jsem říkal, můžu ovládat více ovládacích prvků naraz, to znamená spolu s expozicí třeba můžu ovládat i zobrazený kontrast a můžete si všimnout, že to opravdu jde bez problémů naraz. Při kliknutí na tlačítko Before, After si vlastně zobrazím fotku tak, jak vypadala bez úprav. S tím, že tam mám i následující úpravu. A kdyby se mi tato nastavení vlastně líbilo, můžu si kliknout na Export a vyexportovala by se mi fotka. Pokračujeme ale dále. Používám klávesové směrové šipky vlastně k tomu, abych se pohyboval mezi různými fotkami. S tím, že v rámci této řady tlačítek od Shift až po tabulátor můžu dávat fotografiím nějaký nou daný hodnocení. S tím, že zde se nachází P1 až P8, kam jsem si dal v rámci programu Loopdeck své uživatelské prezity, což je samozřejmě výhoda, že si můžete dát do toho Lubdeku to Lightroom prezenty si můžete koupit i v mém e-shopu svět hledáčku a funguje i pro mobilní verzi Lightroomu. S tím, že je jich tam pouze 8, ale při stisknutí tlačítka FN, které se nachází zde, jsem si tam dal ještě dodatečně další, to znamená celkem jich můžu mít až 16 tedy. 2. Co je e, důležité říci? Kdybych si chtěl udělat kdykoliv krop nějaké fotografie, slouží k tomu tento otočný dial. S tím, že kdybych si chtěl nastavit ještě oříznutí fotografie, tak použiju D1. A pohyb v rámci toho prostoru můžu dělat pomocí klávesových šipek. Pokud se mi konkrétní nastavení líbí, stisknu otočný dial. Což je důležité říci, že každý z těchto otočných voličů, třeba když jsem použil expozici, kdykoliv toto nastavení resetuju tím, že ten dotyčný kontroler zmáčknu. Pak tu máme křivku Hue Saturation Luma vždycky přes. LED diodu mi to značí, která funguje. To znamená, teďka tam mám Hue. Kdykoliv použiju tento otočný volič, tak se mi mění i konkrétní hue té barvy. Stejně tak si kdykoliv můžu přepnout saturation, upravit si danou barvu luminance, upravit si konkrétní barvu dle potřeby. Černobílý režim, ando, redo, tedy jít zpět a mám tady i tlačítka copy paste, to znamená skopíruji si nastavení této fotky, přejdu si na další fotku, dám paste, zase skopíruji si konkrétní nastavení a tímto způsobem můžu pracovat, samozřejmě těm fotkám můžu dávat různý rating, k tomu zde se nachází několik různých custom tlačítek, které opět si můžu namapovat Dle potřeby, třeba ta C5, bych potřeboval čistě vidět ostrost v rámci té fotografie. Zde mám automatické nastavení fotek, nebo respektive vážní C3, C4. L1 pro volení, řekněme, lokálních úprav od braše po gradient, tedy od štěce po gradientní filtr. A tímto způsobem se dá říct, že se pracuje s celou touto konzolí a je to velmi příjemné. V rámci rychlé ukázky vám ukážu i program Adobe Premiere s tím, že si označím záběr. Stejně jako v programu Adobe Lightroom mohu zde ovládat i stejné funkce v rámci těch otočných voličů, respektive v rámci posuvníku, které nabízí i Adobe Premiere, to znamená stejně můžu ovládat exposure, shadows, highlights, vibrance, saturation, ale už s tím rozdílem, že Adobe Premiere nemá v rámci posuvníku hue, saturation, luma, to znamená, když jsem na hue, už zde mám přidruženou jinou funkci. V rámci střihu to funguje poměrně jednoduše, mám zde otočný volič, tím se pohybuji mezi jednotlivými záběry, pomocí šipek se pohybuji frame po frameu, s tím, že kdybych chtěl udělat například střih, dám si C5, když bych chtěl něco smazat, dám si C6, a když bych si chtěl tady ten záběr skopírovat, kliknu třeba na copy, a dám na to místě, kde chci, dám paste, ten záběr se mi skopíruje. To, jak se daný program ovládá, zjistíte v nastavení samotného programu v rámci programu Loopdeck, to znamená, najdu si místo Lightroom Classic Premiere Pro a zde mám fialovou barvou označené obrysy těch věcí, u kterých já si můžu měnit konkrétní funkci. To znamená, horní diály, to, jak se chovají, si změnit nemohu ale můžu si změnit například Control Dial, Saturation, Vibrance, Highlights, můžu si tam přidružit jiné funkce, které by se mi zrovna mohly hodit v závislosti na tom, co já potřebuji. Kdybych měl Loop Deck Plus na závěr zhodnotit, řekl bych, že jde o skvělou koupi, zvlášť pokud pracujete v programu Adobe Lightroom, případně Adobe Premiere, zpracováváte velké množství fotografií, zpracováváte velké množství záběrů, v obou případech vám tato konzole může ušetřit spoustu času, tím pádem i peněz a vlastně čas je nenávratná v vozovkách měna, kterou si nikdy nekoupíte zpět a pak ten čas můžete trávit i jiným způsobem. Myslím si, že pokud chcete být profesionální, tak být profesionálem znamená být i efektivní a díky této konzoli toho můžete docílit. No a jsme na konci videa. Já vám moc krát děkuji, že jste se dodívali až sem, pokud se vám video líbilo, dejte mu prosím like, dejte odběr celému kanálu, případně klikněte na zvoneček, díky němu už vlastně budete dostávat i upozornění na má nová videa. Každou neděli živě vysílám na svém YouTube kanále od půl deváté večer, kde probírám aktuální témata, která se týkají natáčení. Já vám moc krát děkuji a mějte se pěkně, naschledanou.